Branko má velkou kariéru za sebou a dokázal to, co málo lidí tady a si vážím toho, že máme takového kapitána, který dokáže ať už zařvat nebo pozbudit mladší hráče a vzít to na sebe v té kabině to slovo, takže jsem rád, že to je právě Branko a myslím si, že to je ten pravý kapitán tady u nás. No. Branko nás dokáže seřvat, ale na druhou stranu je prostě takový vtípkař tady a dokáže tady vytvořit tu dobrou pohodu, a což je samozřejmě hrozně důležitý. A to je prostě taková vůči osobnost, myslím, ten Branko a ta role kapitána mu padla výborně. Zkušený hráč, který má to hodně za sebou a ví, kdy si má vzít slovo, si myslím, v těch přestávkách a pokorný člověk, který ví, co dělá. Pro mě osobně je to správný lídr, protože dokáže jak udělat srandu, tak vlastně seřvat kohokoliv v šatně, takže já si myslím, že tak to má být a všichni k němu vzhlížíme, protože dokázal toho strašně moc a myslím si, že tu kabinu drží úplně ideálně, ale určitě to není jenom jeho práce, je to práce takhle celkově těch starších hráčů. Branko je výborný, ten byl tady, jakože tento tady srovnával už loni celé, jakože to tmelil tu partu a to, že vlastně už má nějaké zkušenosti, byl ve světě všechno, mají taky věk má, že? A, takže to, jako kapitán výborně, no. Vzpomněl bys si na nějakou hlášku jeho třeba typickou nebo nějakou situaci? To jako nějakou hlášku jeho, ten malé pořád blbosti, jo, ale to... Jako tak, abych to mohl dávat do televize. Ne, to nevím nic, tak jakože od Branka, co je takové. Teď mě tak rychle nic nenapadne. To je zprosté. To taky není do kamery. Při vítězním pokříku si vzpomenu na jeho hlášku, ale oni mají dobrou hlášku, jako Slováci říkají, teďka nevím přesně, jak to je, ale něco jako nič víc, nič méněj, takže tak, tomu se někdy zasmím. Typickou hlášku... Typická láška, kdo ti najebal to koreně do očí při vítězném pokřiku na Janka, no. Takže to je takový, co tady docela teď je jaký vtipnější vždycky u nás po zápase, když se vyhraje. No. No, tak jako nevadilo by, keby někdy zaplatil nějakou svačinku do kabiny a trošičku, keby se staralo o nás, protože moc mu to nejde. My čítali jste minulé športě, že ještě aj zeleninu jsem já musel skupovat na grilovačku, musel jsem to tam čistit, on jako... Musíte nosit to C-čko, ale jinak jako moc se o nás nestará.